Čusle Šurejka, dneska do Šurejku z dalšího unboxingu a lidi, dneska bude mít takový trošičku větší unboxing, protože mi přišly dneska dvě věci, na které bychom se měli podívat. Dneska se podíváme jak na sluchátka Radon 720, tak i na držák na sluchátka s USB hubem Vanad 500. Obě dvě tyhle věci jsou od firmy Genesis, což už možná víte, že jsem pár věcí od této firmy měl. A já jsem osobně hrozně zvědavej na tyhle dvě věci, protože jako co si budem, ten podstavec se mi strašně líbí. Opravdu osobně musím říct, že se mi strašně líbí to, jak tam jsou využitý právě ty ledky a všechno možné, prostě jak to vypadá. A co se týče sluchátek, tak to je jasný. Těším se, jak budou hrát, jak budou prostě znít při třeba nějaký hraní nějaký hry a podobně. No, a na to se dneska kouknem. Samozřejmě tyhle ty dvě věci budu využívat teď nějaký dobrý týden, takže třeba za týden v podstatě já to v tom videjku vám jakoby řeknu, jak se to teda jako využívalo, jaký jsou moje z toho pocity a prostě nějakou moji recenzi. Jako vždycky budete mít odkaz na oba dvě věci v popisku videjka, takže kdyby vás prostě nějaká z těch věcí zajímala, můžete se na to kouknout dole a začneme teda těma sluchátkama a než se koukneme, co samozřejmě máme na krabici. Sluchátka disponují 7-jedničkovým zvukem, 50mm speakrama a samozřejmě barevnýma ledkama na stranách obou sluchátek. Plus minus toho teď tak nějak jako všechno, co jsme se dozvěděli z krabice, takže pojďme to teďko otevřít. Po otevření máme tady takovouhle ještě nějakou jinou krabici, takže to schválně vytáhnem. A to je vlastně všechno. Máme tady takovouhle jakoby jinou krabici, takže vlastně, jak to říct, zabalení je to docela dobře, protože se z toho nemůže jako nic se tomu nemůže stát, chápem se. OK, sluchátka jsou tady, jsou pěkně hezký černý a musím říct, že i balení je jako hezký. Tak a sluchátka teďko pořádně vytáhneme ven, když už Maria. Teda musím říct, že mají fakt hezký kabel teda, to je fakt pěkný a vypadá to, že ten kabel bude docela i dost dlouhý. Sluchátka vypadají, že jsou celkem robustní a vypadá to, že jsou i opravdu z pevného materiálu, což osobně teda mě se hodně líbí. Jak budou se schválně na mých ušiskách, teda ale přiznám se, že sedí fakt pěkně, ty kráso, a docela dost dobře tu mějí zvuk teda okolní, to se teda přiznám, že to se mi opravdu líbí. Trošku mě akorát mrzí, že teďko tady postrádám, že tady není žádný mikrofon, který by se k tomu teda dal připojit a vypadá to, že asi nejspíš mikrofon bude snímat odsud, což je docela takový zvláštní, ale evidentně to je asi právě to místo, kde jakoby odkud to bude snímat. Nicméně ale pro mě, abych se přiznal, tak jako já mikrofon externí nepotřebuju, nebo mikrofon prostě u sluchátek já nevyužívám, když mám takovouhle krávu velkou, že jo. Takže pro mě to žádný jako velký mínus není, ale pro někoho, kdo by chtěl mluvit prostě přes mikrofon, přes sluchátka, tak to mínus je. Kabel se fakt přiznám, je opravdu dlouhý, takže to se mě bude hodit, protože já mám počítač tak jako nějak jakože až tady, takže jo, budu potřebovat hodně dlouhý kabel, ale jo, uvidíme, jak budou znít a já momentálně se jdu kouknout ještě na ten unboxing toho hezkýho podstavce. Uvidíme, jak to bude vypadat. Takže máme tady krásně podstavec Genesis Vanad 500 a já už se na to strašně těším, protože hej, já už na to nemůžu dočkat, prostě jdem to otevřít, nebo počkej, ještě možná bychom se mohli kouknout, co tady samozřejmě máme na krabici, jako předtím u těch sluchátek. Podstavec má v sobě držák na kabel od myši, protiskluzovou podložku, LED světla a dva USB porty. Nic jiného na krabici se momentálně tady neukazuje, takže pojďme to otevřít. Tam tadada, yes. Čo, docela velký to je, já jsem to nečekal takhle obří. Tohle to byl taky celkem docela velký dvojsmysl, co? Wow, hej, ale to vypadá opravdu pěkně. Ale osobně musím se říct, ten podstavec fakt vypadá hezky. Musím říct, že se mi fakt líbí, když si všimnete, jak vypadá. Tady by takhle po celé straně by měly být ledky, které by se měly měnit až v 7 barvách, takže na to se docela dost těším. A USB hub je v tom, že tady máte teda dvě USBčka, jak jsem teďko říkal. Jedno je tady a druhý je hned na druhé straně, takže vypadá to fakt pěkně. Samozřejmě v krabici máme i kabel, kterým to teda připojíme krásně do počítače a samozřejmě nějaký návod k použití, který asi momentálně používat nebudu. Kabel, abych se přiznal, teda oproti těm sluchátkům je celkem krátký. Já jsem se koukal, je tam 1,5 metr, což je docela krátký na to, že já bych potřeboval spíš tak 2,5 metr, možná víc. Nicméně já to chci jenom ještě na začátek tady teďko ukázat, jak to vůbec reálně bude vypadat, jak to bude svítit, takže pojďme to připojit. Pěkně to svítí teda, abych se přiznal, a vlastně tady máme i možnost, jak můžete teda jako měnit nějaký ty barvy, když si to všimnete, když se toho dotknete, takže furt se jakoby mění barvy i nějaký ty módy, takže vidíte, že tam je jakoby cirkulace těch barev a podobně, takže vypadá to fakt pěkně, mně se to teda líbí a tady bych to asi mu teďko asi ukončil a
já to teď budu nějakou dobu testovat a uvidíme se za týden. Tak jo lidi, jsem tady po nějakém tom týdnu, využívání těch sluchátek, možná jste na 100% mohli vidět tady sluchátka v některých videích, nebo možná uvidíte teprve v některých videích, pokud to nemám náhodou předtočení, no chápem se. Nicméně, moje recenze na tyhle ty sluchátka, potom se koukneme na ten podstavec nebo nástavec, na ty sluchátka plus ještě ten USB hub. A co se týče sluchátek, musím říct, za prvé, jsou hrozně příjemný, musím říct, že jsem je třeba používal klidně prostě celý večer, když většinou jsem třeba něco tady hrál, tak fakt musím říct, jsou hrozně příjemný, nikde mě nebolely uši, takže to je fakt jako jeden velký dobrý plus. Co se týče zvuku, tak jsem si na ně musel nejdřív nějakou dobu zvykat, protože já jsem byl zvyklý na jiný sluchátka a tyhle ty sluchátka jako by nejdřív zněly jinak, myslel jsem si, že se na ně moc jako asi nezvyknu, ale nakonec jsem si na ně zvyknul a musím říct, že znějí fakt jako dobře, úplně na pohodu, jsem si prostě na to zvyk a jsem s nima spokojený. A musím říct, že teďko tyhle ty sluchátka využívám víc, než ty sluchátka, co momentálně jsem využíval. Což je takový docela zajímavý. Takže je možný, že tyhle sluchátka uvidíte možná častěji. Co se týče osvětlení na sluchátek, tak abych se přiznal, musím říct, že to vypadá fakt pěkně. Můžete si všimnout, že ledky jsou jak tady na tomhle tom, tak i rovnou ve prostřed. A co se týče pohodlnosti tady nahoře, v podstatě je to úplně normální, že když podle toho, jakou máte velikost hlavy, tak prostě se vám ty sluchátka upravějí sami, což je taky nedostanu dobrý. Možná jediná věc, co mi tak trošičku vadí, tak je tady tohle ten kabel, že je celkem docela dost silnej a je takovej neohrabaný, že v podstatě jako furt se vám tady plete, ale to je taky tím, že já to nemám posazený dolů, ale mám ho jakoby hozený vlastně přes stůl, aby se mi to tady nějak jako vešlo. Ale moje jakoby celková recenze, musím říct, že jakoby sluchátka fakt jsou dobrý za tu cenu, kterou vlastně, za kterou si je můžete koupit, jsou fakt super a já sami asi budu hodně dlouho využívat. Co se týče USB hubu, tak musím říct, že jsem s ním taky docela dost spokojený, protože furt si neustále na něj dávám ty sluchátka, které právě jsme teď recenzovali. A co se týče jakoby těch USBček, tak celou dobu jsem v nich měl připojený právě tyhle ty sluchátka, protože já mám opravdu velký nedostatek USBček a díky bohu za to, že mám vlastně o dvě USBčka nebo o jedno USBčko vlastně navíc, když to tak vlastně vezmu, protože mám tohleto a zároveň tady z té druhé strany. Jo, takže to se celkem dozhodí. Hlavně to máte prostě při ruce, jo, takže prostě nemusíte furt lézt dozadu, abyste něco teda museli připojovat a podobně, je to prostě takový lepší. A co se týče tady tohohle nástavce, právě na ten kabel od té myši, tak úplně to tady jednoduše protáhnete tu myš tady tímhletím a připojíte vlastně ten kabel tady do takovýchhlech zdířek. Zkusím vám tam hodit teď nějaký přiblížený záběr, nicméně do toho to tam hodíte a úplně totálně v pohodě máte ten kabel od myši úplně vyřešený, což musím říct, že mně se hodí, protože já furt jsem tady zápojil s kabelem od myši, který mi furt neustále ale se tahal dozadu, což je dost nepříjemný. Nicméně to bude asi všechno, co se týče těch recenze na tyhle ty dva produkty. Musím říct, že obě dvě věci se mi líbí, obě dvě věci budu asi nejspíš využívat hodně dlouho, takže jsem za ně opravdu rád, že mi je Genesis poslali. A toto zároveň bude asi všechno z tohle unboxingového videjka. Doufám, že se videjko líbilo, půjdete like a my se uvidíme když tak někdy příště. To jsou nějakého dalšího, pokud mi zase něco přijde. Tak jo, uvidíme se zatím. Čus.